Hoši, už jsem vám ukázal můj stromodům, ve kterém teď bydlím. Kámo, jestli ty bydlíš v domku na stromě, tak ti asi už musí docházet peníze. To ani náhodou, podívejte se. Jo, ten je super. Dovolte mi, abych vás provedl. Nejdříve je tu herní místnost s nejlepšími počítači, co existují, ještě neodhalený PlayStation 6 a RGB lednička plná Primeu. Je v ní i nějaká becherovka. Tady si později určitě musíme zahrát GTA 6. Další je tu obrovská trampolínová místnost. Kámo, jak se to sem vůbec vlezlo? To musím taky postavit na Pražském hradě. Musíme si tu potom zahrát na schovávanou. A dochází nám čas na GTAčko. Trochu tu prohlídku zrychli. Tady je místnost skákacích hradů, No tak to je 10 z 10. místnost s horskou dráhou, Taky 10 z 10. minigolf, lezecká místnost nebo dokonce akvapark. Hej, máš to tady fakt dobrý, taky bych tady chtěl bydlet. Miloši, co kdyby jsme si vedle Andreje taky postavili stromodomy a pak byli sousedé. Hej, jsem pro. Měli bychom si všichni postavit mosty mezi našimi domy, abychom je propojili. Jo, to bude bezva. Ale